Dobrý den, hlásím se obrazově ze Záhřebu, kde nás čeká další pokračování kontinentální ligy, té nejvyšší zlaté série. Dnes je to takový předkrm před tím zítřejším hlavním meetingem, protože nás čeká koulařský bombonek. Je to soutěž koulařů, která se tradičně koná v předvečer hlavního programu Hanžekovičova memoriálu. Je to vrhačská záležitost, memoriál Ivana Ivančiče, skvělého chorvatského trenéra vrhačů, mezi které patřila třeba Sandra Perkovičová, kterou právě trenér Ivančič přivedl do Dynama Zrnjevac a začal jí pomáhat v počátcích její kariéry. Už tradičně je memoriál Ivana Ivančiče pořádán nikoli tedy na stadionu atletickém, ale nedaleko parku Fontán v Záhřebu. Je to místo, které je spjato s univerzitami, je tam univerzitní knihovna, je tam také koncertní síň nedaleko, takže je to skutečně velice pěkné místo a myslím si, že stejně jako v těch minulých ročnících, i letos bude atmosféra velmi dobrá. A nás čeká, myslím si, že hodně zajímavá podívaná, protože i kvalita dnešní startovní listiny je na vysoké úrovni. Čeká nás závod, do kterého se zapojí hned 8 finalistů z letošního mistrovství světa a dokonce 4 z nejlepší pětice, která se letos předvedla na šampionátu v Budapešti. Chybí jen Ryan Krauser, ale to je z pochopitelných důvodů. Ryan Krauser, který tady dokázal vyhrát posledních 3 ročníky v Záhřebu, určitě se stará spíš teď o svoje zdraví, protože krevní sraženiny v noze, které ho limitovaly v přípravě na světový šampionát, to určitě není věc, která by se měla nechat zanedbat. A ta Krauser tady není, ale jsou tady další nejlepší koulaři současnosti a určitě navážou na tu tradici, která je tady v Záhřebu už od roku 2013. Nás samozřejmě těší, že v té světové konkurenci se dnes bude prezentovat i Tomáš Staněk. Tomášovi nevyšla kvalifikace na světovém šampionátu v Budapešti a nepostoupil do boje o medaile, i když na to určitě, co se týče výkonnosti, v letošním roce měl. Sešla se tam řada nepříjemných okolností, včetně toho odložení kvalifikačního klání kvůli dešti. Tomáš to trošku neustál v hlavě, jak sám o tom i později hovořil. Nedá se nic dělat, je to také poučení pro příští starty, pro příští kvalifikace a my doufáme, že dnes Tomáš Staněk se předvede ve své největší síle. Tady jsou fanoušci, diváci, kteří budou podporovat všechny koulaře. A Tomáš Staněk hned otevírá to defile silných mužů. Tomáš určitě patří do té absolutní evropské špičky koulařského řemesla, halový mistr Evropy, 2x stříbrný z halového evropského šampionátu, nebo také držitel bronzu z evropského velkého šampionátu, tady jsou jeho soupeři. Teď už vlastně také vyslanec evropské atletiky, Zain Weiry, ale je to samozřejmě rodák z Jižní Afriky, který v posledních sezónách závodí v barvách Itálie, nebo na té klubové úrovni v týmu finanční stráže Fiamme Gialli. Zain Weiry v poslední éře světové koule se hodně zvednul. Tady je nové jméno mezi elitou, Peyton Otterdahl, 27-letý Američan, který se letos prosadil do finálového klání v Budapešti a dosáhl nakonec na 5. příčku výkonem 21 metrů a 86 cm. Tady je, dejme tomu, téměř domácí závodník Armin Sinančević, reprezentuje Srbsko, nemá to sem z jeho západní části Srbska daleko. A Jin z Prijepolje určitě bude chtít se vytáhnout na zkušenější soupeře. Je to tradiční rival Tomáše Staňka na všech možných akcích. Držitel srbského národního koulařského rekordu. Také Jamajka má dnes svého zástupce, jejím Rajindra Campbell,
také 27-letý muž, který v letošní sezóně opravdu hodně vylepšil svoje osobní statistiky, když v Madridu poslal kouli až do vzdálenosti 22 metrů a 22 cm a vylepšil jamajský koulařský rekord. Tak koulaři musí urazit delší trasu do svého sektoru a vidíme je tedy častokrát i v poklusu. Roger Steen, to je další z amerických vrhačů, kteří jsou v té široké základně nejen tedy koulařů, ale všech možných vrheckých disciplín. No a Itálie, kromě Zeina Vejra, má dnes další velké eso, jejím Leonardo Fabbri, tréninkový partner Zeina Vejra. Rodák z Florencie, který zazářil ve finále světového šampionátu a dosáhl během něj na stříbrnou medaili v novém osobním rekordu vynikající výkon 22:34. Tomáš Walsh, to je samozřejmě jméno, které příznivcům mužské koule netřeba představovat. Tomáš Walsh vyhrál hned 4x záhřebské klání, poprvé už v roce 2014, potom o rok později v roce 2017 a v roce 2019 tenhle silák z Nového Zélandu i dnes bude určitě patřit mezi hlavní favority. Stejně tak jako Joe Kovacs. Joe Kovacs se hodně těšil na budapešťský světový šampionát, protože ho tam čekalo prakticky domácí prostředí. Kovačové vzešli právě z Maďarska a Kovacs stále ještě má v zemi Vyšegrádu řadu příbuzných, takže ti se všichni sešli v hledišti a muže s biblickým životopisem výrazně povzbuzovali. Kovacs nakonec byl možná trošku zklamaný, skončil až na třetím místě, věřil se i na titul mistra světa. Tady je domácí hvězda Filip Mihaljevic, v 29 letech drží chorvatské rekordy, ať už v hale nebo venku. Je to mistr Evropy, loni z Mnichova, tam dokázal porazit i našeho Tomáše Staňka. A v poslední době se tenhle svěřenec kouče Marko Masteliče, který při své předchozí kariéře připravoval například skvělého koulaře Stipeho Žuniče, stále zlepšuje a Filip Mihaljevic určitě bude dnes mít na to, aby potrápil Joea Kovacse, Tomase Walshe a samozřejmě i další závodníky. My budeme držet palce Tomášovi Staňkovi, vidíme jeho osobní rekord 22:01, je to zároveň rekord České republiky, 22 metrů, ale v letošní sezóně bohužel Tomáš ještě nepřekonal. Nejlepší výkon letošního roku předvedl v Domažlicích, kdy poslal kouli na vzdálenost 21 metrů a 77 cm a byl to jeho 9. nejlepší výkon celé kariéry. Jako první bude vždy chodit na řadu, nebo alespoň v počátcích toho dnešního závodu, Rajendra Campbell. Jamajčané to už nejsou jenom skvělí sprinteři, ale stále častěji se prosazují i v technických disciplínách. Viděli jsme to názorně na mistrovství světa, v trojskoku, v dálce a samozřejmě také vrhači nechtějí zůstat zpět a Rajendra Campbell by mohl být docela dobrou šancí pro Jamajku na to, aby třeba v budoucnosti se ještě víc prosadila i mezi koulaři. Tomáš Staněk už se chystá. Poté, co odcestoval z Budapešti, absolvoval ještě dva závody. Byl druhý v německém Tumu, kde předvedl 20 metrů a 97 cm. No a vyhrál domácí týmový šampionát v Hodoníně solidním výkonem 21 metrů a 28 cm. Doufejme, že i na závěr té letošní sezony předvede Tomáš Staněk to lepší ze svého koulařského umění. Tady už je Rajendra Campbell a odstartuje tu sérii koulařských pokusů v parku Fontán v Záhřebu. Ale viděli jsme, že tento pokus nebude určitě patřit mezi výkony, které budou stačit na nejvyšší příčky.
Kemblovi se ten pokus technicky nevydařil a koule skončila na trávě podstatně dřív, než ještě mohla překonat tu 20-metrovou linii, která je tam naznačena tou bílou páskou. A tak Kembl tedy zatím velkou díru do světa a do Záhřebu neudělal, ale my se už díváme na Armina Silančeviče. V letošních světových tabulkách mu patří 14. místo, tam měl problémy s tím, aby se udržel v kruhu. Koule letí za 20 metrů hranici, ale jak naznačil ten úvodní záběr, rovnováha se bohužel Arminu Sinančevičovi nepodařila udržet a tak tedy odchází ze svého prvního pokusu, stejně jako Regina Kembl, s nezměřeným výkonem. Je to pokus nezdařený a my už teď se těšíme na vstupní pokus Tomáše Staňka. Po epizodě pod vedením trenéra Jana Tylčeho se vrátil opět ke svému dlouholetému trenérovi Petru Stehlíkovi a pod jeho vedením navázal na úspěšnou spolupráci. Nyní už tedy v barvách USK Praha, nebo klubu Viktoria. Ale Tomáš stále má v sobě oheň, chce vyhrávat, chce se prát s tou skvělou konkurencí a tohle je pokus, který ho pošle do čela, pakliže bylo všechno v kruhu v pořádku. Bohužel tam nemáme k dispozici úplně dobrý přehled o tom, jak to vypadá v kruhu, jaká ta situace je, jak to vychází. I kameramani spíš jdou z koulí, než aby sledovali nohy kouleře. Na první pohled to sice vypadá atraktivně, ale pro posuzování jednotlivých pokusů to úplně praktické není. Ale důležité je, že rozhodčí viděli správně ten úvodní pokus Tomáše Staňka, je to 20 metrů a 1,70 cm pro českého koulaře. Takže třetí pokus přináší první kótu, na kterou se bude útočit a hned jako první se jí pokusí zdolat Roger Steen ze Spojených států, je mu 31 let. A také v letošní sezóně se zařadil mezi koulaře, kteří mají ve svých statistikách osobní rekord lepší než 22 metrů. V americkém Tucsonu předvedl 22 metrů a 8 cm. A tenhle výkon z Arizony je tedy jeho osobním rekordem. Teď to nebylo tak daleko. Myslím si, že Steen nedosáhne ani na Tomáše Staňka a zařadí se za něj. Té tvrdé americké koulařské konkurenci se zatím hledá, snaží se objevit cestu mezi nejlepší. Letos hale byl hodně blízko, skončil na 4. místě na americkém šampionátu v Albuquerque, ale venku na tom velkém nominačním americkém šampionátu byl až 8. Teď Peyton Otterdahl, ten už otevřel bránu na velké akce. Ale ani v jeho případě to není zatím žádný úchvatný pokus. Tomáš Staněk stále vede těmi 20 metry a 1,70 cm, druhý Roger Steen. A teď je otázkou, jakou kvalitu měl tento pokus Peytona Otterdahla. Rozhodčí vždy sleduje tu první stopu, kterou koule udělá do podložky. A Peytona Otterdahla to znamená, že jeho úvodní pokus měřil 20 metrů a 2 cm. Tak se to rovná hezky za českého reprezentanta Tomáše Staňka. Ale Mihalevič teď do toho vstoupí a to velmi výrazně. Pakliže to bylo při provedení toho vrhu všechno v pořádku v rámci pravidel, můžeme se na to podívat. Vypadá to, že ano, tak Mihalevič přebírá vládu nad dnešním závodem. A je to výkon 20 metrů a 95 cm. Takže Filip Mihalevič, chorvatský rekordman v hale i venku, mistr Evropy a držitel bronzu z halového mistrovství světa i z halového mistrovství Evropy, jde do čela.
Teď jsou tady ale závodníci, kteří mohou okamžitě zareagovat. Zane Weir odjížděl z Budapešti hodně zklamaný, protože se mu finále vůbec nevydařilo, už i proto, co předváděl v kvalifikaci, kde v klidu postoupil za 21.82, ale ve finále ani nepřekonal 20-metrovou hranici a to bylo velké zklamání. Zane Weir hovořil o tom, že se z toho poučil. A tenhle sportovec ze sportovního klubu Finanční stráže, což jsou ty žluté plameny, žlutý dres Zane Weira, říkal, že si uvědomil, že nic není samozřejmé, že mu nikdo nic zadarmo nedá a že si sám musí zasloužit každý úspěch. Teď to bylo tedy bohužel s křížkem, čili nezdařený pokus, takže tu nejlepší sestavu, kterou momentálně táhne Filip Michalevič, zatím Zane Weir nerozšíří. Uvidíme, co na to řekne Tom Walsh. Mistr světa z roku 2017. To byla asi jeho nejlepší sezona. A Walsh za to vzal pořádně a bere Michaleviče na souboj. Také on odjížděl velmi smutný z Budapešti, protože už po druhé za sebou na světovém šampionátu Thomas Walsh skončil na čtvrtém místě. Čtvrtý byl i v roce 2015 v Pekingu, takže třikrát čtvrtý na světových šampionátech, což je věc, která i takového pohodáře, jako je Thomas Walsh, samozřejmě zkrouší. A Thomas Walsh teď už zapomněl na Budapešť a 21 metrů a 65 cm to je výkon, který teď momentálně stačí na vedení a nedosáhne na něj ani další skvělý koulař z Itálie Leonardo Fabry. Leonardo Fabry prožil v maďarské metropoli splnění dětského snu. Sám hovořil o tom, že už jako malý chlapec sledoval všechny možné atletické závody, držel palce při světových šampionátech, při olympijských hrách a snil o tom, že jednou sám někdy dosáhne na velkou medaili a to se mu letos v létě podařilo. Takže Fabry ještě může snít i dnes, ale na Walshe to dnes, tedy v tuto chvíli zatím stačit nebude. Pojďme se podívat na pokus Joea Kouvekse. Ani on pravděpodobně nedosáhne na úvodní pokus Thomase Walshe. Fabry odešel z kruhu po svém prvním pokusu s výkonem 20 metrů a 58 cm. Kouvek stende na druhou příčku před Michaleviče, ale za Walshe výkonem 21 metrů a 7 cm. A takhle vypadá pořadí po první sérii pokusů. Nás těší solidní základ Tomáše Staňka, na kterém se dá stavit dál. 20 metrů a 71 cm pro Tomáše. Určitě pokus, který mu dá klid do dalšího vývoje. Ovšem, především Walsh, ten je už teď hodně vzdálen. A vypadá to, že Novozélanďan přijel do Záhřebu s velkou chutí po práci o svoje další vítězství. Rajendra Campbell na úvod s křížkem nezdařený pokus a tak teď potřebuje zapsat alespoň nějaký výkon. Tohle by mělo být lepší, když těžko usuzovat z tohoto úhlu kamery. Ale Campbell si plácl do dlaní a doufá, že to bude pokus, který už přece jenom za to bude stát. Nakonec je to pokus, který se měří, ale není to známka té nejvyšší kvality. Je to 19 metrů a 81 cm, což momentálně staví Jamajčana Campbella na poslední osmou příčku. Koule mu hodně ohnula ruku a utekla mu z ní. A výsledkem je těch 19.81 pokus, který není nejlepší z těch, které předváděl. Jamajčan teď měl problémy další z jeho soupeřů.
a je z toho červený praporek nahoře. Armin Sinančevič se neudržel v kruhu a je to druhý nezdařený pokus za sebou. S atletikou začal poměrně pozdě. Muž, který teď vykročil tímto způsobem do výseče, čímž zvedl praporek rozhodčího nahoru. Obecně atletice se začala věnovat v 18 letech, kvůle přišla ještě o nějakou tu sezonu později, ale teď už sledujeme Tomáše Staňka, který má také pestrý příběh. Jeho tatínek házal oštěpem ze Slávy i za Spartu. Přes Spartu Tomáš nakonec prošel do Dukly Praha a ke svým největším úspěchům. A teď na ně chce navázat 20 metrů 71 cm. To je zatím průběžná čtvrtá příčka. Teď druhý pokus českého reprezentanta. No, tak to je výrazně lepší. Měřit se bude. Před Tomášem Staňkem na třetím místě Filip Mihalevič 20 metrů a 95 cm. Joe Kovex 21.07. Teď s napětím čekáme na hodnotu, kterou měl ten druhý pokus. A je to pokus, který posouvá Tomáše Staňka pořadím na druhou pozici. 21 metrů a 9 cm o 2 cm jde před Joe Kovexe. Je to ten krok, který Tomáš potřeboval, který kvitujeme a Tomáš Staněk je na druhé příčce před ním jenom zatím naprosto suverénní Tom Walsh. Teď už se díváme na Rogera Steena, který v loni dokázal vyhrát šampionát Severní, Střední Ameriky a Karibiku. Je to zatím jeho největší úspěch. Absolvent univerzity ve Wisconsinu Eau Claire. Kde momentálně dál pokračuje, i když ne už jako závodník, ale jako asistent univerzitního trenéra. A určitě svým svěřencům má co ukazovat. Teď je to pokus, který je také lepší, než byl ten úvodní. Je to 20 metrů a 25 cm. Ovšem nějaký výraznější posun pořadím to Rogeru Steenovi nepřináší. Je to šestá příčka. Muž v poskoleném trikotu odchází, aby se připravil na další pokusy. Teď už je tady Peyton Otterdahl na úvod 20 metrů a 2 cm a teď vykročil z kruhu. Je škoda, že kameramani asi navzdory té tradice, kterou má vrhačský sport, kterou má mužská kule v záhřebu, nedokážou úplně správně zachytit televizně to, co je důležité. Tady máme ten záběr z opakovaného promítnutí, tak alespoň tak. Bylo vidět, že Peyton Otterdahl zkrátka vytancoval z kruhu a už to nedokázal zachránit. Zůstává na sedmém místě. No a teď domácí hvězda. Filip Mihalevič na úvod 20 metrů 95 cm. Potom Tomášově vydařeném druhém pokusu spadl na čtvrtou příčku, ale tímto způsobem bojuje o návrat zpět. Mihalevič si užívá tyto chvíle, reprezentuje Chorvatsko mezi dospělými, ale on sám se narodil v Bosně a Hercegovině. V městě Livno, což je nedaleko od hranic Chorvatska, do Splitu je to nějakých 85 km, takže když se rozhodoval o tom, jestli pokračoval ve sportovní kariéře jako vrhač, tak ho tatínek dovezl do Splitu a tam zahájil svoji velkou kariéru, nebo alespoň její počátky. 21 metrů a 14 cm, to je výkon, který znamená, že se Mihalevič vrací znovu na druhou příčku před Tomáše Staňka. A teď je tady Zane Weir, který zatím se zdá, že není úplně v nejlepším rozpoložení, zatím si úplně ještě nezvykl na sektor, který je samozřejmě na každém závodě trošičku jiný a každému koulaři vyhovuje něco jiného. Někdy koulař má radši rychlejší podklad k
který hladší možný rychlejší otočku, někdo naopak preferuje spíš drsnější podložku, která ale zase neumožňuje tu dynamiku. Zane Weir zatím hledá cestu mezi nejlepší, ale my už se teď díváme na vedoucího muže, Tomase Walshe. Weir předtím 20 metrů a 56 cm a Tomas Walshe dokonce načechral tu pásku, která je na úrovni 22 metrů. Je to samozřejmě orientační bod, není to dokonale přesné, ale tím 22 metrům už se Tomas Walshe přibližuje. Na úvod 21 metrů 65 cm, teď to vypadá, že ještě přidal nějaké centimetry navíc. 31-letý Novozélanďan s osobním rekordem 22-90, který je zároveň rekordem Oceánie. Je to výkon z mistrovství světa v katarském Dauha z roku 2019. Teď je to 21 metrů 84 cm, takže upevnění té pozice, kterou má Tomas Walshe, ale teď pozor, další velmi solidní výkon, tentokrát podání Itala Leonarda Fabriho, bývalého italského halového rekordmana, kterému ten primát vzal jeho tréninkový partner Zane Weir v loňské sezóně. Ale s tímto pokusem, s tímto vrhem může být Leonardo Fabri velmi spokojen a i vzdáleností je to výkon, který ho posílá až téměř na špičku, 21 metrů a 55 cm. Je to druhá pozice za Tomasem Walshem, třetí tedy Mihalevič a Tomáš Staněk se zase propadl na čtvrtou pozici. V každé sérii zatím ta laťka se nastavuje výš a výš. Uvidíme, co na to řekne teď momentálně pátý Joe Kovacs. No a také Joe Kovacs přidává na tempu. Pomaličku se tenhle lidský kanon rozehřívá a ze své hlavně posílá kouli zase o kus dál. A my si s napětím teď počkáme na to, jakou kvalitu měl tento pokus. Je to 21 metrů a 58 cm, tak Kovacs zase jde kupředu, tentokrát na druhou pozici za vedoucího Tomase Walshe a rozestup mezi ním a Novozélanďanem není příliš velký, je to 26 cm. Takže Walshe první po první sérii, druhý Kovacs, Leonardo Fabri třetí, Mihalevič čtvrtý, Tomáš Staněk na páté příčce a doufáme, že bude pokračovat v tom trendu, který tady dobře nastavil, co pokus to, pokrok směrem kupředu. My už se teď díváme na Regindru Campbella, rodáka z města Ochorios Bay, který také strávil několik let ve Spojených státech, kde studoval na Missourijské státní univerzitě. Ne, tak Regindra Campbell zatím plně nenašel klíč na to, aby otevřel svůj závod v Záhřebu lepším způsobem. V letošním roce, jak jsem říkal, 22 metrů a 22 cm národní jamajský rekord. To bylo v Madridu. Vyhrál předtím jamajský šampionát v Kingstonu za 21 metrů a 4 cm. Ovšem na světovém šampionátu v Budapešti neprošel z kvalifikace. Tam předvedl v úzovkách jen 20 metrů a 83 cm a to bylo málo. Desáté místo zatím patří Sinančevičovi. To proto, že ještě neměl změřený pokus, ale teď by se to mělo změnit. Je to tak, bílý praporek rozhodčího to ukazuje a Sinančevič určitě půjde velmi výrazně kupředu. Dokonce až na čtvrtou příčku 21 metrů a 21 cm pro srbského koulaře, který byl letos na světovém šampionátu v Budapešti na devátém místě, jenom těsně neprošel do užšího finále. A tohle se mu podařilo. Také zdravíme do Záhřebu. Ta atmosféra je opravdu velmi dobrá, i když to nejsou velké tisíce diváků. A všichni povzbuzují teď Tomáše Staňka, který před pár okamžiky klesl na šestou příčku. Vidíme i to zabandážované koleno, které Tomáše také v letošní sezóně trápilo a limitovalo ho.
Kam poletí koule? No je to podobné jako v tom druhém pokusu. Je to trošku k vzteku, jak obrovská kvalita je současné mužské kouly. I v tom dnešním závodě se to ukazuje. Pokusy, které by dřív stačily na vrcholných akcích na medaile, dnes pomalu nestačí ani třeba na postup do užšího finále. Ale Tomáš se s tím pere. Stále ještě čekáme na změření toho třetího pokusu. Tak kolik to je? 21 metrů a 8 centimetrů. No, o centimetr méně. A Tomáš zůstává na šesté příčce. Teď už je tady Američan Roger Steen. Zatím zůstával zpět, nejlepší byl ten druhý pokus 20 metrů a 25 cm, ale teď to vypadá, že Američan si připíše další centimetry navíc. V americkém šampionátu skončil na 8. místě, teď je to 20 metrů a 86 cm. Steen je 7. Už tam pomalečku začíná dotírat na Tomáše Staňka, který je momentálně na šesté příčce. Teď je tady Peyton Otterdahl, rodák z minnesotského městečka Rosemont. Je to vlastně jižní okraj populárních Twin Cities. Otterdahl se určitě také posune pořadím nahoru. Zatím to byla devátá pozice a teď pro muže s knírkem určitě lichotivější umístění, tedy jenom o jednu příčku, ale přece jenom je to osmá pozice. Povlařů je v soutěži 10. Nejsem si úplně jist, jestli budou dogmaticky uplatňována i atletická pravidla o tom, že do užšího finále projde pouze osmička. Na to si ještě počkejme, ale pokud by to tak bylo, tak Peyton Otterdahl teď je právě na té osmé příčce, která by ho měla posunout dál a umožnit mu další tři pokusy. Teď je tady Filip Mihaljevič, zatím pátý. Chorvat bojuje o každý centimetr a nejen ty plameny, které tady šlehají, ale ozvěna z toho chorvatského kotlíčku povzbuzují Filipa Mihaljeviče, který tady žije tím závodem. Třetí místo Leonarda Fabryho je za 21 metrů a 55 cm. Tohle byl pokus, který by měl Mihaljeviče dostat o kus dál. Je to nakonec čtvrtá pozice, tak přece jenom ještě Fabry odolal a Mihaljevič je za 21 metrů a 36 cm čtvrtý. Zane Weir se momentálně propadl až na deváté místo. Za ním pouze Jamajčan Campbell a to je situace, s kterou se nechce smířit, ale nedaří se mu. Pátý nejlepší evropský koulař všech dob, to je Zane Weir, držitel, jak jsem říkal, italského halového rekordu a druhý nejlepší Ital po národním rekordu legendárního Andreje a jeho výkonu z 87. Ovšem dnes zůstává hodně zpět, hodně za svou pověstí velkého objevu italské atletiky. K tomu příběhu se možná ještě dostaneme, je to příběh o pradědečkovi, který přišel z Itálie do jižní Afriky a pomáhal vychovávat mladého Zejna a naučil ho lásce k atletice a na jeho počest, poté co pradědeček zemřel, se Zane Weir vydal na italskou stranu. Teď je tady už tedy muž, který zatím celkem bez problémů vede pořadí dnešního závodu a přidává postupně další centimetry ke svému výkonu. Teď je to aktuálně 21 metrů a 93 cm. Tom Walsh má tuto vzdálenost v ruce.
Zane Weir předtím zapsal v úzovkách jen 20 metrů a 44 cm a zůstane na 9. místě. Tak zřejmě ještě místo volné na lavičce mezi elitními kůlaři. Leonardo Fabry je teď v kruhu a pokusí se vtlačit mezi nejlepší do té sestavy. Ještě o kousek výš, než je momentálně, patří mu třetí příčka zásluhou toho vydařeného druhého pokusu 21 metrů a 55 cm. O 3 cm před ním je Joe Kovacs, což se zdá jako malinkatý kousíček, ale Leonardo Fabrymu se to zatím smazat nepodařilo, tohle manko, a zůstává tedy tam, kde byl. A teď je Joe Kovacs. Dvojnásobný světový šampion. Muž, který je silově obrovsky disponovaný. Navíc je hodně rychlý v kruhu. Není to žádný nemotora. A když srovná do pokusu tyto své dvě dispozice, pak jsou z toho opravdu hodně zajímavé výsledky. Ale dnes zatím marně se snaží stáhnout tu ztrátu na Tomase Walshe. Tímto pokusem to nevyjde. ...21 metrů a 67 cm, je to drobný pokrok pro Joea Kovacse, ale Tom Walsh už před pár okamžiky zase o kousek odskočil a vede zase o těch 26 cm. Tomáš Staněk v polovině dnešního klání figuruje na 6. místě výkonem 21 metrů a 9 cm. Letošní tabulky mají svého krále, tím je jednoznačně Ryan Crauser, jeho světový rekord z Los Angeles. V tom dosavadním průběhu předváděl Crauser, než ho postihly zdravotní problémy s krevními sraženinami ve svalu, další velmi dobré výkony, ale paradoxně na ten svůj světový rekord navázal nejlépe ve finále v Budapešti, kdy se čekalo, že o svou korunu nejlepšího kouloře v současnosti přijde. Ale Krauser to nakonec vzal takovým způsobem, že z toho byl úžasný pokus 23.51 a zlatá medaile. Memoriál Borise Hanžekoviče, slavný Hanžek, se koná už od roku 1951. Od roku 58 byl organizován jako mezinárodní meeting. Je to nejstarší sportovní akce v Chorvatsku. S tou dlouhou tradicí ani není divu. A je to určitě pevná součást atletického světa, podobně jako třeba zlatá tretra v Ostravě. Záhřeb má svoje jméno, už si ho vybudoval v minulosti. Peyton Otterdahl teď otevírá tady to užší finále a je to tak, jak jsem si myslel, že tedy dál do čtvrtého pokusu půjde jenom 8 nejlepších koulařů, takže pravidla atletiky jsou v tomto ohledu dodržená. Není to žádná exhibice, takže Peyton Otterdahl, ale už nikoli Zane Weir a nikoli už Rajendra Campbell nejdou na své další pokusy, zůstanou na 9. místě, to je otázka Weira, a Rajendra Campbell na 10. místě. Peyton Otterdahl stále ještě na 8. příčce a doufá, že z toho bude ještě o kousek lepší umístění. ...21 metrů a 21 cm, Otterdahl jde kupředu a dostává se i před českého reprezentanta Tomáše Staňka, je 5. Tomáš je momentálně na 7. místě, teď Roger Steen. Tak i Roger Steen se chytil, už se dokázal adaptovat
na záhřebské podmínky v tom parku, který zdobí, když zapadne slunce, i barevné vodní proudy ze záhřebských fontán. Pravidelně tady také jsou vidění a k poslechu hudební produkce. Roger Steen se zlepšuje, je to 20 metrů a 99 cm, ale zůstává osmý. No a teď Tomáš Staněk klesl na sedmou příčku. A my doufejme a budeme v tom Tomášovi držet palce, že se zase ukáže jeho srdce bojovníka. Tady jsou ty světelné hrátky a vodní hrátky. Ale teď je koulařské představení českého reprezentanta Tomáše Staňka. Před ním soupeři, kteří určitě jsou ve vzdálenostech, které Tomáš umí, na které umí zaútočit. Bohužel tímto výkonem se mu to nepodaří. Je to takový základ, takový standard, který Tomáš prakticky i v závodech, kdy se mu nedaří, dokáže naplnit. Ale přece jenom na nejsilnější koulaře v tom dnešním klání potřebuje jít podstatně dál za 21-metrovou hranici než těch 21 metrů a 9 cm. Tady je Armin Sinančevič, momentálně šestý nejlepší koulař záhřebského závodu. Ta konkurence je tam velmi vyrovnaná. Šestý Sinančevič, 21 metrů, 21 cm. Stejný výkon má Peyton Otterdahl, ale na páté příčce je zásluhou druhého lepšího pokusu před Srbem. Filip Mihalevič na čtvrté příčce, 21.36 a Fabry, ten už je přece jenom okus zase nahoře, 21.55. Ten poslední pokus Tomáše Staňka měřil 20 metrů a 55 cm. Nic nemění na tom, že Tomáš zůstává tam, kde byl, tedy na sedmé příčce, a domácí fanoušci poté, co zaznamenali výkon Sinančeviče 21.09, teď povzbuzují Mihaljeviče a Mihaljevič se také pravděpodobně neposune. Tohle je pokus, který je horší než ten vrch ze třetí série, který měřil 21 metrů a 36 cm. Jeho tatínek, který ho vlastně nasměroval na atletickou cestu, nebyl vrhačem, ale věnoval se krosu. Dokonce získal dva jugoslávské tituly v letech 1987 a 88, ale když viděl, jak Filip si hází s kamarády kameny za barákem a viděl, že tam ten talent pro vrhačské disciplíny je, tak ho doporučil do atletického klubu. Původně bylo jeho záměrem, aby Filip šel cestou deseti bojaře, ale posledně se ukázalo, že přece jenom vrhačské dispozice jsou na té nejvyšší úrovni a přece jenom ta úplná univerzálnost více bojařů zkrátka v Mihaljevičovi nebyla. Mihaljevič je tedy čtvrtý, naposledy to bylo za 21 metrů a 7 cm, teď sledujeme Leonarda Fabryho, který zůstává třetí, 21 metrů a 5 cm. Ani on nepřidává ve čtvrté várce pokusů něco navíc. A tak se teď už díváme na Joea Kouvexe. Je mu už 34 let. Ale stále se drží mezi nejlepšími. Před rokem 2012, což je takový zlomový rok, jeho kariéře se nedostal přes 20-metrovou hranici. Ten rok vybojoval čtvrté místo na americkém šampionátu za 21 metrů a 8 cm a od té chvíle se odvíjí jeho úspěšná kariéra. O rok později už padla 22 a pak se dostavily i ty úspěchy na globální scéně. Dvě zlaté medaile ze světového šampionátu a stříbro z olympijských her také na dvou akcích po sobě, ať už v Riu nebo naposledy v Tokiu. Thomas Walsh stále vede výkonem ze třetího pokusu 21 metrů a 93 cm, teď pokus číslo 4. Pokus, který je zatím nejdelší. Tak to je chvíle, kterou si užívá Thomas Walsh.
je to znovu jeho show, kterou tady rozjíždí a nadšení jsou i diváci. 22 metrů a 46 cm, tak to je fantazie. 22 metrů a 46 cm, to už je jenom kousek od nejlepšího výkonu Tomase Wolše v letošní sezóně. Tím je výkon za 22 metrů a 58 cm. Je to výkon z Londýna, je čtvrtý nejlepší kariérní počin Tomase Wolše. Teď samozřejmě další balvan do té vítězné stavby tady v Záhřebu pro skvělého Novozélanděna, který se bude těžko jeho soupeřům odvalovat. Peyton Otterdale dělá, co může, ale nevypadá to, že by se posunul příliš daleko nebo o víc centimetrů ze svého šestého místa. To už je počínající pátá série pokusů, kterou Peyton Otterdale načal. Je to 20 metrů a 57 cm. Na Záhřeb už padá tma, o to víc vyniknou světelné fontány, o to víc vynikne ozářený sektor koulařů, který ukazuje, že i letos, ačkoliv chybí, světový rekordman Ryan Crauser může nabídnout opravdu poutavou podívanou. Roger Steen, zatím osmý, výkonem 20.99, ale vidíme tam ten pokrok, který je zjevný u Rogera Steena, takže by teď měl přijít první pokus přes 21-metrovou hranici. Naposledy, když se konala koulařská soutěž v Záhřebu, tak v roce 2022, tady dokázal vyhrát Ryan Crauser výkonem, který měřil 22 metrů a 19 cm. O rok dřív tady Crauser dominoval a je to z toho roku stále výkon, který je nejlepší ve statistikách záhřebského klání mezi koulaři. Skvělý počin 22 metrů a 84 cm. Takže Otterdale 20.57, zůstal šestý, je na dostřel Tomáši Staňkovi. Tak Tomáši, pojďme na to. Rokové riffy teď pomáhají českému koulaři a Tomáš Staněk se nechce ztratit v té tvrdé konkurenci nejlepších světových závodníků. Ovšem bohužel tímto pokusem si nepomůže. Měřit se nebude, Tomáš Staněk před poslední sérií se trvá na sedmé příčce. Tady bylo všechno špatně. Ani ta vzdálenost nebyla odpovídající. Tomáš vykročil z kruhu. Nesnažil se lovit rovnováhu. A tak bude muset bojovat z těch zadějších pozic. Ve svém šestém pokusu tady je Armin Sinančevič, který také nedosáhl na žádný pokrok té své letošní záhřebské cestě, kde si už vylepšil sezónní maximum 21 metrů a 21 cm. Což je výkon, který ho drží na páté pozici, teď 19.96. To bylo hluboko pod tím výsledkem, který jsem zmiňoval. No a protože uslyšíte ohlas, který doprovází Filipa Mihaljeviče, který se roztleskal publikum, tak už se můžeme těšit na to, co předvede domácí chorvatský závodník, který se zatím drží velmi slušně, je čtvrtý. A tohle je do té jeho kolekce další velmi vydařený pokus. Filip Mihaljevič určitě nepatří mezi nejrychlejší koulaře. Jeho otočka nemá tu dynamiku, kterou se může pochlubit třeba Joe Kovex nebo Tomáš Staněk, ale silově je na tom Mihaljevič fantasticky. I proto se ve své kariéře už posunul až téměř k té 22-metrové hranici. Možná, kdyby se mu podařilo ještě zrychlit, pak by
mohl útočit i na podstatně lepší výsledky. Teď je to 21 metrů a 52 cm. Michalevič je čtvrtý, ale už jenom drobný kousek za třetím Leonardem Fabrym, konkrétně 3 cm. Teď je tady právě Fabry. Koule letěla do velkého oblouku, ale o to dřív padla k zemi. A Fabry se také neposune dál. Zůstává na třetí příčce zásluhu svého druhého pokusu 21 metrů a 55 cm. Když hovořil po tom svém úspěšném medailovém vystoupení na světovém šampionátu, kde sáhl na stříbrnou medaili, byla to hodně překvapivá medaile, tak říkal, že ho hodně nabudili negativní komentáře jeho výkonnosti na sociálních sítích, že to vzal jako pozitivní motivaci a ukázal svým kritikům, jaké jsou jeho schopnosti. Teď se snaží lecos naznačit i Joe Kovex, ale na Tomase Walshe to ještě stačit nebude. Připadá mi, že Joe Kovex, podobně jako třeba ve finále světového šampionátu, je lehce zabrzděný, že není v té ideální pohodě, kterou ukázal při tom zmiňovaném londýnském závodě. Zkrátka, není to úplně ono. A jak se zdál rok 2023 zalitý sluncem, po té, co na jeho úvod, na úvod té sezony předvedl Kovex 22.69, tak potom už dál na to nedokázal navázat a nedokázal se zlepšit. Po výkonu z Nashvillu žádný další pokrok nepřišel. Teď Tomas Walshe. Ne. Tak ani on. Nejde dál. Trošku ta bilance zamrzá, respektive to umístění zůstává. Joe Kovex v páté sérii 21 metrů a 72 cm, takže se ochloupek přiblížil k Tomasi Walshovi, ale k tomu jeho dalekému pokusu, ale ta mezera stále zůstává velmi velká. Je to 74 cm odstup. A tady je bilance před poslední finálovou sérií. Tomáš Staněk na sedmé příčce za 21 metrů a 9 cm na medailovou pozici Fabryho by potřeboval jít přes 21.55. Což naposledy zvládl právě v těch zmiňovaných Domažlicích při svém vítězství a nejlepším výkonu této sezony. Tak třeba Domažlice budou mít ještě na závěr letošního roku díky Tomáši Staňkovi statistický zápis. Teď jsme viděli Peytona Otterdála, který tam usiloval o důstojné rozloučení z dnešní soutěží a koule letěla do podobné vzdálenosti, jako tady už Otterdál předváděl v předchozích pokusech, ale není to další zlepšení, je to 21 metrů a 1 cm. Peyton Otterdál skončí nejlépe na šestém místě. Záležet bude také na tom, jak se uvede Tomáš Staněk a jak si povede další z Američanů Roger Steen, který je momentálně osmý. Letošní rok pro něj, jak jsem říkal, znamenal velký průlom a překonání té magické 22-metrové ranice a tohle je hodně zajímavý pokus, který pravděpodobně Rogera Steena posune mezi nejlepší závodníky dnešního programu a myslím si, že by to mohlo být i v kontextu elitní trojky. ...21 metrů a 40 metrů, tak přece jenom drobný rozdíl tam ještě je, ale Peyton Otterdál se dostává na sedmou příčku. Roger Steen se dostává na pátou příčku. No a teď je to na Tomášovi Staňkovi, který Tomáš Staněk, který teď na hraně jako osmý nejlepší koulař dnešního programu, ale už bylo řečeno, soupeři před ním zaznamenali pokusy, které Tomáš mnohokrát v kariéře také předvedl.
A když šestá ráda vyjde, tak to bude a může být podstatně lepší. Tohle byl určitě jeden z těch vydařenějších pokusů, které dnes Tomáš Staněk předvedl, ale nevypadá to na další posun pořadím. Před ním sedmý Peyton Otterdahl 21 metrů a 21 cm zůstane na svém. Tomáš Staněk se loučí výkonem, který měřil 20 metrů a 82 cm. A teď může mířit domů, může mířit za svou manželkou a za synkem Filipem, který mu od letoška dělá radost a je to určitě dobré odreagování, to ví každý z rodičů, který má doma ratolest. Armin Sinančevič se snaží skrotit kouly ve své dlani, tak aby mohli ještě vylepšit svoje vystoupení. Zatím je to šestá příčka, ale teď už srbský koulař pravděpodobně se nedokázal lépe skoncentrovat a tak další centimetry navíc nepřipíše. Je to nezdařený pokus a Sinančevič obsadí dnes v záhřebu šestou pozici. Jean z Priepolie, kterého připravuje trenér Savo Pušica, se tedy loučí. A teď opět ta roztleskávaná a energie, kterou se snaží domácí záhřebští fanoušci podpořit svého favorita. Filip Mihaljevič, zatím čtvrtý. A čtvrtý Mihaljevič zůstane, tímto výkonem se nemůže rovnat s Leonardem Fabrym, s Kouvexem ani s Tomasem Wolschem. 20 metrů a 97 cm pro muže, který si trošku postěžoval na úděl koulaře. Říkal, že je to nejenom o tvrdém tréninku, ale také o neustálém jídle, což je občas docela otrava. Hovoří o tom, že aby si budoval svalovou soustavu, aby si udržel svoji váhu, tak musí téměř neustále jíst, což úplně není jeho hobby. Leonardo Fabry a nedvydařený technicky pokus, který se také měřit nebude. Fabry zůstane na třetí příčce. A je jasné, že o vítězství si to spolu rozdají už pouze dva muži. Odvěcí soupeři Joe Kouvex a Thomas Walsh. Joe Kouvex je tím, kdo musí vyzvat zatím suverénního Tomase Walshe. Letošní sezóně už zvládl pokus, který by stačil na Walshe. Je to 22 metrů a 69 cm. Je to ten výkon z Nashvillu, z města Country. Ale na závěr roku už i takovému dělu, jakým je v koulařských sektorech Joe Kouvex, přece jenom došly náboje. Takže Joe Kouvex dnes skončí na druhém místě. Muž, který v loni dokázal porazit Ryana Krausera ve finále Diamantové ligy tím fantastickým výkonem 23-23, zůstává o krok zpět za svým novozélandským soupeřem. A Thomas Walsh si tuto chvíli vychutná. Poté, co se vrátil z mistrovství světa, respektive odcestoval na své další starty, tak zase navázal vítěznou cestu, ať už to byl německý Thum nebo Štětín. Dnes v záhřebu tedy dodává třetí vítězství v řadě a navíc s tou známkou nejvyšší kvality skvělého pokusu 22 metrů a 46 cm, tedy vrhu, který přišel při čtvrtém vystoupení Tomase Walshe v záhřebu. Tak Thomas Walsh před každým svým závodem používá osvědčené meditační techniky, soustředí se na dýchání, na nějaké zvuky, které jdou kolem něj, snaží se naladit tak, aby sám sebe zharmonizoval, aby se dokonale připravil na své pokusy. A zdá se, že v záhřebu ten rytmus
nevnitřní, který si nastavil, fungoval perfektně a dovedl Tomase Walshe k vítězství v tom dnešním závodě, tedy memoriálu Ivana Ivančiče. A poté, co tady v těch posledních třech ročnících dominoval Ryan Krauser, tak Tomas Walshe zase dává vzpomenout na své předchozí vítězství z roku 2019 a také 17 a zmiňované dva primáty z let 2014 a 2015. Takže je to popáté, co Tomas Walshe vítězí v záhřebském koulařském klání a stává se tak nejúspěšnějším koulařem společně s Ryanem Krauserem. Ten má také pět prvenství. A my se teď díváme tedy na zpomalené záběry vystoupení nejlepších koulařů. Tomáš Staněk z něj odejde na záběr letošní sezony, která byla velmi náročná. Nejen tedy tou sportovní stránkou pro Tomáše, ale samozřejmě hodně zajímavá i v osobním životě. Tak na závěr té dlouhé cesty v roce 2023 si odnáší Tomáš Staněk z dalšího měření sil s těmi nejlepšími světovými koulaři 8. místo. No a tady už je připraven slavnostní okamžik dekorování vítězů. A také ta tradiční záhřebská perníková srdce. Tím se říká licitar. Je to vlastně, co se týče záhřebu, podobná tradice, jako třeba v Pardubicích a pardubický perník. Takže záhřebský perník pro nejlepší koulaře. Určitě zítra dostanou vzorky z této místní laskominy, také účastníci toho hlavního meetingu, který pomáhá jako sportovní ředitel organizovat Alfons Juk, organizátor Zlaté tretry v Ostravě. A určitě i zítra nás čeká hodně zajímavé představení, takže se určitě nalaďte ČT Sport Plus, na kterém vás Michal Dusík právě záhřebským meetingem provede. Tak prezentace nebude jenom pro nejlepší trojku, ale pro kompletní startovní pole. Ve chvíli, kdy organizátoři promítají na záhřebské fontány loga sponzorů, tak se ještě divákům poděkuje za jejich podporu. I nakonec poslední muž v pořadí, Rajendra Campbell. Na devátém místě dnes zůstane Zane Weir a je to pro něj další takový varovný zdvižený prst po té, co doslova vletěl mezi světovou elitu a letos se stal i halovým mistrem Evropy. Se zdálo, že je před ním všechno otevřeno, ale už to nepodařené finále světového šampionátu a teď také závod, který mu nevyšel, ukazují Weirovi, že ještě bude muset dál přidat. Tomáš Staněk se loučí jako 8. nejlepší koulař. Ten výkon
ze druhé série platil nejvíc 21 metrů a 29 cm. O kousek před ním byl a skončí Peyton Otterdahl, který přeskočil Tomáše Staňka ve čtvrté sérii pokusů. Armin Sinančevič, ten si vedl nejlépe ve svém třetím vrhu, 21 metrů a 21 cm pro Sinančeviče výkon sezony, což trošku zamrzí, když už ta sezona pomaličku končí. Ale srbský šampion a devátý muž světového šampionátu určitě na záře bude vzpomínat s radostí. Viděli jsme Rogera Steena, který se vypěl až do vzdálenosti 21 metrů a 40 cm. Teď je tady pátý, čtvrtý Filip Mihaljevič. No a grand finále pro trojici nejlepších, Leonarda Fabryho, Joa Kouvekse a Tomase Walshe. Jako první půjde na řadu muž, který vystoupí na třetí stupínek. Rodák z Bagno a Ripoli z předměstí Florencie, jeho tatínek Fabio byl výborným sprinterem, stovku uměl hluboko pod 11 vteřin. A Leonardo mu dělá velkou radost už jenom tím, že se vydal podobně jako on po atletické dráze. Dnes Fabry měl výborný začátek, 21 metrů a 55 cm, to byl jeho druhý pokus, pak už zkoušel riskovat, zkoušel a potřeboval se zlepšit, to už nevyšlo, takže nakonec skončil na tom třetím místě za Joem Kouveksem a Tomasem Walshem. Tady je Joe Kouveks. Prožíval velkou krizi v únoru roku 2019, výkony šly od 10 k 5 a řešil, jestli neukončit kariéru. Tehdy rozhodla rozmluva s manželkou v kuchyni, manželka Ashley ho přesvědčila, ať ještě neuzavírá svoji atletickou kapitolu, dohodli se, že ho bude trénovat jako trenérka. No a zbytek je historie. Ten rok ještě Joe Kouveks vystoupal na trůn pro mistra světa a dočkal se i své další stříbrné medaile z olympijských her. Tady je dnes naprosto dominantní muž. Tomas Walsh, rodák z Timaru, z jižního ostrova Nového Zélandu, ze kterého pocházel třeba legendární novozélandský mílař Jack Lovelock, olympijský vítěz 36. z Berlína. I na jeho atletické stopy Tomas Walsh, Walshot, jak zní jeho přezdívka, která se určitě ujme. Teď převezme trofej pro vítěze a také to nezbytné záhřebské srdce. Dnes si získal srdce všech fanoušků koulařského umění, kteří se dívali ať už prostřednictvím našeho přenosu nebo přímo na místě. Takže Walshot, Tomas Walsh a jeho nejlepší střela ze čtvrté série, která měřila 22 metrů a 46 cm. S velkým přehledem přihrála Tomasi Walshovi první pozici. No a my se můžeme ještě jednou podívat na tenhle skvělý výkon. Který znamenal suverénní vítězství 22 metrů a 46 cm, to je dokonce čtvrtá příčka letošních světových tabulek. Jenom v Londýně se Walsh dostal dál, před ním dokázali lepší výkony už jenom Joe Kouveks a Ryan Krauser, to je ten světový rekord a také rekord světového šampionátu. Takže, čest vítězů, sláva poraženým, budeme držet palce všem zúčastněným i do toho dalšího pokračování jejich atletické cesty. Doufejme, že Tomáš Staněk si z roku 2023 odnese motivaci do další tvrdé práce pod vedením trenéra Petra Stehlíka a že ten rok, který bude mít, teda letos už končí, bude mít svého pokračovatele v příští sezóně. Těšíme se na halové závody, ve kterých Tomáš vždycky dokázal zazářit. No a pak je tady velká olympijská výzva, která čeká na všechny. Pro dnešek se myslím, že se můžeme rozloučit. Určitě dál sledujte programy České televize, sledujte
i ČT Sport Plus, kde vám zítra nabídneme další pokračování atletického programu. Znovu ze Záhřebu, bude se na co dívat a atletika nebude končit ani v tom následujícím týdnu, kdy nás na jeho závěr čeká velké finále Diamantové ligy, dvoudenní závody z amerického Eugene. Takže pro dnešek vám přeji hezký večer a mějte se krásně.